Takže nazdar všichni, já vás vítám u dalšího videjka a jsme na mapě Ascendant a konečně už nám to tady jede. Jsme na mém serveru, byly s tím neskuteční problémy, určitě tady chci poděkovat veřejně Otisovi, který, bez kterého my bychom si tady nezahráli, protože padlal nám server, furt se to restartovalo, psali jsme tikety nitrádu. Prostě jediný, kdo teď vlastně Nitrado, tak je jediná společnost, která vlastně ty servery může Unofika provozovat a jsou s tím velký problémy, myslím si, že tam mají dost práce s tím, takže my jsme ani nedostali od nich nějakou reakci, nějakou pomoc a jenom díky Otisovi, který vlastně nám pomohl tímhle potaj zdravím a strašně moc mu děkuju, tak jenom díky němu jsme schopní vlastně ten server provozovat. Jinak server vlastně spadnul, pak se nekonečně restartoval, nešlo s ním nic dělat, takže zaplať vám, že už jsme si něco zahráli. Dneska jsem to testoval, postavili jsme si baráček, trošku jsme si ho vybavili, nějaký levlík máme, udělal jsem note run a něco už jsme si ochočili. Je to takový ten základ, takže o nic velkého jste nepřišli a jdeme na to, můžeme si ukázat teda, co mám, jaký máme baráček a co všechno už nám tady běží. Takže udělal jsem klasický malinký baráček, udělal jsem si nějakou smithy stůl, nějakou skříň, samozřejmě hmoždíř, ohniště a tak dále, abych mohl vůbec začít nějak fungovat. Potom už jsem se dostal do stádia, kde jsem si mohl ochočit Argentavise, první kuličku, prvního dojedy kluse, prvního ankyla a ochočil jsem si močopse, takže jsem mohl začít farmit, takže jsem si tady postavil vlastně takovýhle baráček, když se podíváme na mapu, tak jsem plus minus ve středu, jsem těsně nad Redwoodem, na takové velké skále, kde nějaký materiál mám. Mám to ke všemu, se dá říct, stejnou vzdálenost, takže pro mě úplně ideální. A co se týče mýho vybavení, takže furt jedu na obyčejný PC. Můžem si dneska ukázat i nějaké novinky, nějaké vychytávky. Zase všechno to je díky správným hráčům, s kterýma hraju. Plno věcí, vlastně na plno věcí přišli ty hráči, který mi to potom sdělili, já vám to zase můžu tadyhle přetlumočit, takže plno věcí si můžeme tady ukázat a půjdeme si něco ochočit. Tak, jako první věc, tak vám tady ukážu můj hangárek, protože nemám tady turety, střílecí kitky, nemám tady nic, tady na tom místě se spavnou RGci, občas mě sem přišli prudit, tak jsem postavil takovýhle hangárek pro mý zvířata, jak jsem říkal, mám malýho dojedy kruse, nějaký menší levlík. Tadyhle už to byla 95 ankylo, pak jsem si udělal menší levlík močopse. Močops je úplně suprovej, protože ne, jak říkám, nemáme kryopody. My tady wildy natahat nemůžeme, jenom ochočený zvířata a když chci jít něco na farmy, tak močops pro mě je úplně ideálka. Pak tady mám RGky, tak tenhle ten RGk je takový univerzál, to byl 130 levlík, kterýho jsem dělal obyčejným masem, takže tenhle ten RGk je teď můj cestovní. To je takový univerzál, když vypadá nádherně, ale nebyl takový topovej. A tenhle ten RGK je chycený, není nalevlený, není nic. Byla to 150, má takový slušnější staty, se dá říct. Takže toho mám tady schovanýho, ten bude čistě jenom nablít. Je to samec, takže tady zůstane pěkně, než mu seženu samičku. A to je tak ze zvířat všechno, co teď tady mám, s čím já jsem si tohle tady vybudoval. A mohl jsem vlastně začít hrát. Tak, jako první novinka, kterou tady máme a která je úplně boží, tak je, že už máme motor, ten jsem udělal před chvílí a říkal jsem, už bych asi měl něco natáčet, ať vlastně tady neuteče celý progres. Takže vy si dneska vlastně vycraftíte takovýhle motor. Ten motor má nějaký svůj range. To se můžeme podívat. A v tomhle range vy vlastně vůbec nepotřebujete kabely, jo? Je to první novinka, na kterou jsme tady přišli, takže on, tenhle ten motor, aniž bych tady někde vedl nějaký kamen, nějaký kabel, tak tady prostě já jsem schopný v tomhle renči mít turety, mít ledničky, mít všechno, co je třeba na pohánění motorů a vlastně bez kabelů já jsem schopný všechno tady mít nastartovaný. Je to velký převrat, je to vlastně něco, jako když máte mody, anebo to samé, jako když tady nastartujete takový motor. Takže to je zaplať pánu, že tohle to udělali. Je to strašně velký krok dopředu a je to úplná pecka. Takže na tohle z toho je to úplně suprový. Myslím si, pro lidi, kteří pojedou PvP a znají všichni ty problémy, že museli schovávat kabely, museli schovávat krabičky, aby jim to někdo neodpálil,
aby se k ním nikdo nedostal, protože to je první věc, kterou NMáci špekulují, kde by co mohli zničit nějaký kabel, přerušit vlastně a schodit všechny turety. Tak je tady neskutečný převrat u obyčejného motoru, že vám tohle to funguje. Ten range není bůh ví jak velký, když to vezmu proti tekovému motoru, ale přece jenom je to skvělý, protože furt můžete chránit jenom ten motor, který vám vlastně pohání všechny turety, což je úplná bomba. A jak jsem říkal, tak nám to tady pohání i ledničku, takže já mám jenom někde vzadu strčený motor. Můžete se podívat, když zapnu třeba fabrikátor, jak ten fabrikátor hučí. S ním neudělali absolutně nic. Myslím si, že to je velká škoda. Měli ho předělat, měli ho upravit, měli ho udělat menší, užší, měli ho udělat potichu, aby byl tichý. Neudělali, nedá se svítit, možná se toho taky dočkáme, ale co se týče toho motoru, tak i když vlezu úplně k němu, tak vy ho vůbec neslyšíte. Další super převrat, nemusíte ho dávat nikam daleko. A já jsem úplně u něj a neslyšíte vůbec nic, jako když konečně po tolika letech do toho motoru dali olej. Jo, že on běží a prostě neřve jako blázen, jo. Takže to je pecka, takže to by se měli první věc. Jako další věc, co tady udělali za novinku, tak jsou nádrže s vodou. Dneska, když se podíváte do Ingramu, tak my tady dneska nemusíme nikde tahat trubky, jak jsem říkal, nemusíme tahat nikde ani elektriku. Nám opravdu stačí dneska si dát takovýhle kandák, tomu si vlastně dát kohout, do toho naprší voda a vy rovnou fungujete. Pokud jdete tahnout normální vodu, stačí vám jenom tahle trubka, která jde přímo z vody a zase v nějakém range vy jste schopný vlastně mít nataženou vodu, aniž byste někde vedli trubky, jo, což je úplná pecka, takže já si tady můžu teď kdykoliv doplnit flašku. Nemám tady nikde trubku, dá se to krásně dát jak kamkoliv, tadyhle na ten kanďák vlastně z jakýkoliv strany, můžu je dávat na sebe, nemusím to propojovat trubkama, můžu si to položit na zem, můžu si to dát někam na střechu nebo někam úplně to schovat, je to fakt skvělý. Takže tohle za mě další obrovský převrat. Další převrat, který tady máme, tak je samozřejmě, jak už jsem ukazoval engramy v posledním videu, tak je grill. Grill je úplně špičkový, máte tady, je krásně vymazlený, je krásně upravený, nepřekáží, není moc veliký, je to fakt pecka. Potom, když do něj budeme chtít dát nějaký maso a něco napéct, tak je to neskutečná rychlost. Tadyhle si můžeme vzít pár kousků masa, co nám tady ještě zbylo. Můžeme to hvíznout do grilu. Zase do toho grilu nemusíte dávat benzín, nic, stačí to zapnout, protože je v renči u toho motoru. Další převrat, jo, prostě jenom to zapínáte a teď sledujte, jak rychle se dělá to maso. To je neskutečný, zase můžu si otevřít engramy a vidím krásně, co všechno mi to tady může napíct, jo, takže to je bomba. Takže paráda, že už máme takhle grill a my vlastně takhle během chvilinky si opravdu jsme schopni napéct spousty masa. Jinak co se týče hmožíru, tohle je furt všechno stejný, takže to se nemění. Postel to samý, vypadá trošinku líp, ale není to ono. Jediný, co vypadá pěkně, tak je potom palanda, tu jsem ještě nevyráběl, ale říkali mi to kucí, takže ta bude taky suprová. A co se týče jako ohniště, tak tam se změnilo, je krásně vyskládané to dřevo, ty kameny jsou líp poskládané, je to fakt jakoby čistší, to samý tenhle cooking pot malej. Co se týče ledničky, tam se tak nic nezměnilo. Jo, máte to na 80 slotů, zase běží to bez nějakého kabelu, jenom čistě, že to máme v renči toho motoru, což je za mě topovka. Tak, to máme takovýhle vychytávky, co se týče na baráku. Další vychytávku můžeme dát něco, co se týče stavění. Pokud budete stavět, budete si chtít udělat nějaké schody, vám stačí jakákoliv rampa, vy tu rampu vlastně vezmete k sobě a vám stačí erkem si změnit, jak ta rampa má vypadat. Buď z toho uděláte schodiště nádherný, nebo z toho uděláte točící schody nahoru, nebo z toho uděláte klasickou rampu, zmenšenou rampu. Jo, opravdu dá se s tím vyhrát, takže ušetříte spousty struktur, ale máte v jedné struktuře máte třeba pět druhů, jo, což je úplná pecka. Takže to bychom měli, co se týče asi stavění, to můžeme vrátit zpátky. Jinak tady ukazoval jsem maskáčový oblečení, nebo možná jenom, já jsem se tomu divil, možná na streamu, ale ve videu jsem to neukazoval. Tak maskáčový oblečení je úplná topovka, ale pokud, a ještě si můžete všimnout, pokud vy se ho oblíknete, tak ani týmejti nevidí vlastně vaše jméno.
což je docela jako hodně epický. A opravdu, když si vezmete takovýhle maskáčový oblečení, vlezete si někam, kde splynete s tou trávou a nemáte nad sebou ani žádný jméno, nemáte nad sebou nic, nevidí vás ani teammatei, tak se dá říct, že tohle je úplně bombastický. Jo, samozřejmě zase ty, co budou úplně bláznit s PvPčkem a budou si okrádat tu krásnou grafiku a zase si s tou udlají úplně hnusnou, úplně jinou hru, tak samozřejmě ty vás uvidí, ale za mě teďkon, co se týče téhle grafiky a toho, jak to teďkon vypadá, tak si myslím, že tenhle oblek se jim strašně povedl, jo, takže tohle je za mě úplná topovka. A co se týče, když už jsem měl na sobě zimní oblečení, tak opravdu v tom vypadáte, jako když jste si oblíkli beránka, je to úplně krásně světlunký, je to krásně hůňatý, je fakt vidět, že to je pěkně udělaný, jo, plus ta postavička, jak je teďkon vlastně nově udělaná, jak se jí hejbou vlasy, jak to krásně funguje, jaký má nádherný pohyby při skokách ta postava, tak za mě tohle, tyhle věci se jim strašně povedly. Takže za to jsem rád, že to takhle máme. A teďkon k nějakým praktickým věcem. Já teďkon bych sem asi s váma mohl zalítnout někam do Redwoodu, někam se jít podívat a zkusit najít Dung Beetla, ale já vám to jenom řeknu, protože nevím, jestli na nějakého takhle Dung Beetla narazím. Tak zatím zase díky Roxferíkovi, který vlastně nám na tohle to přišel, tak dneska, když si ochočíte Dung Beetla a chcete, aby vám vyráběl hnojivo, tak vy nepotřebujete zbytečně poumě stát, mačkat u ní bobule, kadit bobky, pak ty bobky přenášet do toho Dung Beetla, pokud máte zaplý PvP, tak se nechat převážit, nebo nechat se naplnit bobkama, nechat se zežrat Dung Beetlem, vlastně tím ho převážíte a má třeba v sobě 300 bobků a bude vám vyrábět fertilizer. Dneska to funguje tak, že toho Dung Beetla postavíte na bejsce, zapnete foamy a ten Dung Beetle si v tom svém ranči všechny bobky sbírá automaticky sám. Je schopný se ji převážit, takže vy už se o tyhle věci nestaráte. Pokud jste nikdy nepoužívali Oviraptora, Oviraptor má speciální funkci v tom, že vy jste byli schopni, když jste ho postavili na bejsku, zapli jste jeho speciální funkci, tak on podporoval u samic, aby produkovali více vajec, pokud jste chtěli vařit kýble. A mohli jste ho využít, ty, co byli šikovnější, když za mě to spíš bylo zdržování, tak vám mohl pomoct ukrást vejce třeba od vyverny a byl schopný s tím vajíčkem utéct. Dneska on je schopný, když ho na té bejsce máte postavenýho, tak vám bude sbírat automaticky všechny vajíčka, které samičky vám tam vyprdnou, nemusíte je sbírat vy, a to samý fertilizovaný, takže vy si můžete zapnout. Jakýkoliv dyna, nechcete u toho čekat, nechcete u toho stát a ten Oviraptor to všechno do sebe bude sázet a vlastně z něj si ty vajíčka můžete brát. Za mě další super pokrok ven, hodně velký pokrok dopředu. A to je další taková novinka. Tak teďkon jsme v tomhle stádiu, že máme teda nějaký RGka, potřebujeme teda se nad ještě protipár, máme nějaký zvířata na farmení, potřeboval bych tady ještě bobříka, ale na co by my jsme se šli možná podívat, tak to by bylo na vlka. Kdo znáte tuhle mapu, určitě víte, že já třeba mám nejradši ty jakoli, určitě do kejvek, určitě na průzkumy, na všechno, ale na starý Island tak je známý tím, pokud nemáte kryopody, potřebujete malý zvířata, který se vejdou do kejvek, abyste ty kejvky prošli a měli jste to jednodušší. Na to nám poslouží vlk nebo puma. Vlk určitě, protože je silnější a zvládne to rozkousat víc. Puma je lepší v tom, že má sedlo, můžeme zase v dropu najít sedlo, takže zase má větší armor. A mezi těmi se rozhodneme, já bych zatím byl pro toho vlka, ale 100% musíme sehnat velký levely a breednout si je, musí být imprintovaný na mě, aby přežili tu cestu do kejvek. A jako další věc bude Belzebufo. Další kejvka, která tady je vyhlášena, tak je na, tady přímo u Redwoodu, tak je na to, že tam se chodilo, tady jste si pozbírali noutky, chodilo se tam vlastně expit poslední ty levlíky, protože tam je hmyz, kde má 300-400 level a je jich tam mraky, takže se tam chodilo normálně s megaterkama, ale tím, že my nemáme kryopody, ta funkce teďkon tady není, tak potřebujete žábu.
Žába je skvělá v tom, že ta se tam vejde a ta žába je schopná vlastně ty vášky všechny takto tam povraždit a dělat z toho runou pastu. Takže vy z té kejvky vlastně vylezete s artefaktem na expený a máte tisíce pasty. Za mě je to úplně super kombinace, ale musíme teda si nachytat nějaký vlky a musíme si nachytat nějaký žáby. Určitě něco takového budeme potřebovat. Tak, na vlka nějakou past máme, akorát já si ještě vezmu tamovačku. Vlka určitě nebudeme honit jen tak, tady má málo zdí. Na vlka nám bude stačit prostě klasicky jenom zdí a máme 4x4, budeme potřebovat 16 zdí, mám jich 7, takže my si ještě nějaký dovykrafíme. Já bych tady měl určitě nějaký materiál na to mít. Tak budeme potřebovat nějaké třísky, nějaký dřevo, 100% kamen. Zapneme si nějaký zdi. A je 15, to je úplně skvělý, to nám bude úplně stačit. A vlka si uděláme tím stylem, že si ho uspíme. Vezmu si sebou nějaký narkotika. Zase uděláme si to odhadem, už nejsme žádný plebáci, aby jsme furt koukali do Rodexu. Nemá cenu koukat ani na kýble, protože nemám zeleninu, tu plánuju na střeše, že si udláme skleníček, to bychom si potom spolu mohli postavit. Ale udláme ho normálně primasem, a nebo ovčím. Budeme v zimě, takže tam možná využijeme i ovečku a hlavně já už mám grill, který jsem postavil před videem, takže pokud seženeme nějakou ovečku, tak si nějaký ovčí napečeme, aby jsme to měli připravený na ty jakoliv. Not too long ago, I thought this place was a far-off utopia where I could study all the world's lost wonders. Now that I'm certain it's not natural at all, I have to say, it's lost a lot of luster. Interference from mankind hasn't helped. Most tribes have learned to live in harmony with their slice of the island. But some aren't content with that. One is even trying to conquer all the others. And natural or not, this ecosystem won't be any better off if it's burned down in some great war. The sunrises are still beautiful though. At least nothing can change that. Tak. Nám dopovídala i Helena, takže my už se můžeme soustředit čistě jenom na tame. Máme teda tady 130 jsem našel, takže tu si můžeme klidně tamenout. Já si myslím, že to je úplně v pohodě. Tak, máme ji tady dobře vystavenou. Já se budu snažit jenom, abych nespadnul z té skály. Chtěl bych zůstat takhle ve výšce, pokud možno. A můžeme jít na to. Tak, já si myslím, že na prvního vlka 130, mám za to, že samička, tak to bude dobrý. Tak, zase říkám, nevím, kolik bude potřebovat šipek, ale mám primitiv věci, šipek si myslím, že mám dost, takže zase odhadem. Tak, už nám zalehla. Takže jdem se podívat. Zkontrolujeme po chvilce, jak nám půjde torpor. Dám si akorát pozor, aby tady na mě nic nezautočilo, abych ještě do toho vlka nepraštil. Tak, jak jsem říkal, je to samička, 130. Takže, hele, torpor jde krásně pomalinku. Jo, takže odhadem prostě vím, že to dáme úplně s přehledem. Zkusíme teda najít ovčí. Nebo zaříjíme primaso. Jinak, jak jsem říkal, pokud budete tamovat jakýkoliv dina, budete potřebovat, a bude to masožravec, budete potřebovat maso, tak určitě se vyplatí najít nějaký mláďata. Jakýkoliv mládě vám dá dost primasa. Zase, co už tady kluci vyzkoušeli, tak nejlepší na primaso, tak jsou prostě pyomie, protože vám dají
prostě asi dvojnásobek primasa než třeba obyčejný malý parasol, jo. Tak, jelikož nám dochází čas a ovečku jsem žádnou nenašel, tak tady máme vlastně nějakýho karna, tak si ho tadyhle dojdeme zabít. Tadyhle máme ještě mládě, takže z toho bude dost primasa. Jo, dostali jsme fakt haldy primasa, jak jsem říkal, vyplatí se vlastně babyny zabíjet, pokud chcete tamovat primasem. A my můžeme jít asi zvedat vlka, já si myslím, že už bude dost běhla do vělej. Já si to tady jenom zkontroluju, že tady po nás nic nejde. A můžeme jít na to. Tak, co tam nasázíme? Tak 99, ahoj, paráda. Takže vlka jsme zvládli, máme našeho prvního vlka. Tak tady to budeme muset rozbít. A jinak paráda. Vlk se nám poved, máme teda novou samičku. Nevypadá vůbec špatně, ty nohy mohou mít třeba trošinku jinak udělaný. Vypadá to, jak když přišel těsně od tohliče, ale jinak za mě docela dobrý. Tak ještě koukem na staty. Takže taková 130 samička, tak má 2700 healů, 860 staminy, unese skoro 300 kilo a má 312, 311 damage, což si myslím, že není vůbec špatný. Tak jinak, pokud chcete balit, vlastně to je další taková vychytávka. Pokud chcete balit nějaký struktury, stačí vám opravdu zbalit jenom ty foundationy pod tím. A ono se to vlastně všechno do vás chová. Vidíte, že nemusíte nic dělat, ono se to nezbůrá, ale ono se to k vám všechno schová, což je úplná pecka. Takže takhle já během chvilinky mám zbalenou celou tamovačku. Tak, teď už stačí jenom vlka vzít a můžeme s ním jít domů. Takže to máme, to je super, tak máme samičku, teď už bude stačit najít samce, určitě samce by jsem chtěl třeba 140, 145, protože potřebovali bychom ještě lepší staty malinko. Máme 145, ale zase female, to by nám nevadilo. Tady máme 15 a ještě tam nějaký vlci byli. 55, tady máme tu female 145, já si myslím, že na tu bychom se ještě mohli dojít podívat. Tak, tamovačku mám připravenou, vlka tamhle mám vzadu 145, ale mám za to, že budu mít málo šipek, takže já si dojdu normálně na bejsku, odnesu si prvního vlka, vezmu ještě nějaký šipky a za chvilku se vrátím, takže připravený to mám, jenom se dovybavím a jdeme na to znova. Tak, už to vypadá, že nám zdrhám, takže už byste to mohli mít úplně v pohodičce. Já jsem to teďka udělal schválně, protože je to 145 a byla by škoda, aby nám ho někdo tady nahitoval. Bude lepší, když bude takhle zavřený. To by měl být náš. A je to. Tak, pohodička.
No a máme na to tady absolutní klid. Tak ten už má 2000 skoro tečko, 1100 staminy, 230 váhy, 235 damage. Tady si myslím, že by mohl být ještě lepší damage zase než tam u toho vlka. Tak, já si myslím, že máme tak akorát čas, aby jsme teda tady sundali toho malýho stega, aby jsme získali hodně primasa. Jak jsem říkal, to je to asi nejvíc top teď, co do té hry přidali, že vlastně buď si to mládě můžete ochočit, ale ochočíte si ho tím způsobem, že tu matku musíte zabít, potom si toho stega klejmete. Ale třeba takovýho stega, takovýho, nevím, karna, tak jste schopný, ale potom tu babynu si odnes Argíkem, jo, což je docela jako dost velká výhoda. Pokud takhle v terénu si tu babynu vlastně klejmnete, tak si ji můžete odnést do bejsky, aniž byste potřebovali kryopod a můžete si ho vychovat, což není vůbec špatný, ale tím, že to je jenom 15 a já potřebuju to primaso, tak nejdřív samozřejmě musím najít, protože jsem někam vzdálil. Tak, ten to byl karno, takže to se nám bude taky hodit to maso z něj. A jak jsem říkal, teď už vlastně stačí. Tu matku zabít a teď vlastně tu babynu. Máme z toho haldy primasa a můžeme jít teda zvednout vlka. Si pohybujou. Tak a vezmeme si čerstvý masíko. Hodíme to do našeho vlka. A je náš. Takže pecka, prej maso si vezmeme, to necháme zkazit, ať máme schněný maso na narkotika. A můžeme letět domů. Tak, já teď sklidím tamovačku. Ať to mám všechno pěkně po kupě. Ale to je prostě superový, jak ta tamovačka se dá zbalit jenom tím, že zvednete foundationy, nic se nerozbije. Tak, s vlka máme 216, já teď valím zpátky na baseku a tam se můžeme podívat na ty staty. Tak, jsme na základně, takže si můžeme naše vlky porovnat. Pěkně postavit vedle sebe. Tak samozřejmě, kdo neznáte vlky, tak zase zajímavost u toho, když máte víc vlků, tak vlastně mají zesílený damage. Pak samozřejmě mezi nima bývá alfa, to je ten nejsilnější vlk. Vlk, co dokáže, tak dokáže vlastně hledat noutky, najde vám tašky a vlastně co je parádní, takže vlastně vlka můžete nosit Argíkem, což se nám bude hodit, až budeme chodit kejvky. Jinak vypadají pěkně, já si myslím, že se nám povedly. A teď se můžeme podívat, tak tahle vlčice byla 130 a jak jsem říkal, má 2700 HP, má nějakých 860 staminy, skoro 300 váhy a 311 damage. Pak se podíváme na 145. Ten timing byl úplně stejný, takže tady máme 2800 HPček, 1500 staminy, má nějakých 260 váhy a 311 damage, takže ten damage má úplně identický, tady má taky 311, ale má ta 145 větší váhu, má o nějakou stovku větší váhu. A tady má 1500 staminy a tahle vlčice má nějakých 860 staminy, jo? Takže vidíte, že tam ten rozdíl je velký. A ještě co se týče váhy, tak ta vlčice má jenom 260 váhy a tahle vlčice má 295, takže vidíte, že ty čísla jsou rozdílný, ale dá se říct, že vlastně tahle vlčice je lepší, protože má
víc HPček, jo, což pro nás bude důležitý, protože jak víte, tak vlci nemají sedlo, takže budou dostávat docela kopr v těch kývkách. A co je dost velká zajímavost, tak to brnko jak vrže. Pokud jste ho ještě neměli na sobě, vyzkoušejte. Já to teď budu mít taky jako premiéru, ale všichni říkají, že strašně vrže to brnění, jo? Takže si to teď vyzkoušíme. Tak, můžeme si to dát na sebe. Tak, co se týče brnění, vypadá úplně stejně, jako jsme to měli. Není na tom nic zvláštního, pokud ho neobarvíme, tak je to prostě taková klasika. Ale když se pohybujete, tak je vlastně slyšet, že to brnění se o sebe šoupe, to železo o železo, takže je to takový zvuk. Čekal jsem to horší, ale nějaký ten zvuk tam je. Určitě větší než byl, takže je potom poznat, že běháte v tom brnění. To je jedna věc, co jsem ještě k tomuhle tomu chtěl říct. A jako poslední věc, co je tady novinka, tak je, když se podíváme na nějaký sedlo. Já tady asi žádný lepší sedlo nemám ještě. Ale pokud vy seženete lepší sedlo z dropů, tak jsme se třeba divili, že tady jsou sedla i přes 124 armor, což doteďka ve starým arku bylo kapnutý sedlo a pokud jste měli větší sedla, tak jste podváděli, počet správně podle ofika bylo 124. Teďkon ty sedla, protože dropy máme nastavený podle ofika, tak jak už jsem říkal v posledním videu, nebo na streamu, tak dropy dávají úplně jiné věci, než na co jsme byli zvyklí. Ale co je hlavně důležitý, tak vlastně získáváte sedla, které jsou, mají větší armor, ale pozor, mají durabilitu, takže ty sedla se ničí. Tady bude hodně zajímavý, jestli když budete fightit třeba na PvP, nebo vám budou střílet do toho sedla, jestli budou schopni ty hráči vám ho ničit třeba zbraněma, nebo se bude ničit čistě jenom tím, že budete fightit s jiným dinem. Takže taková docela velká zajímavost je to, že ty sedla už dneska nejsou kapnutý na 124, ale můžou být oficiálně i větší, ale s tím, že ty sedla se ničí. Jako jsme byli zvyklí u Roureta, kde vlastně tím, že vy jste se s ním kutáleli, ničili jste kameny, stromy, tak jste ho ničili, tak tady ty sedla se budou ničit všechny, pokud budou nějaký lepší z dropů. Tak se nedivte, že jsou větší armor, ale už si tam hlídejte i durabilitu. Potom to bude samozřejmě záviset i na tom, jak budete ty sedla kraftit přes crafting postavu, aby měli větší durabilitu, víc vydrželi. Takže tohle všechno bude zajímavý, k tomu všemu se dostaneme. Tak, tohle ode mě bude všechno, takže dneska jsme si v tomhle videjku ukázali konečně, že tady mám nějaký progres, že už jsme si něco postavili. Tady jsme si ochočili dvě vlčice, takže nás bude čekat ještě vlk. A budeme už pářit první diny, který si budeme připravovat do kejvky. Viděli jste tady nějaký věci, které už jsem tady naochočil, postavil, zařídil. Jsem rád, že nám šlape server. Ještě jednou moc krát musím poděkovat Otisovi, který nám neskutečně pomohl s tím, že ten server já můžu mít v provozu a že tady lidi můžou hrát. Jinak pokud máte zájem hrát na našem serveru, určitě to asi nebude ani poslední server, protože budeme plánovat ještě na eventy další server, bude to, aby se tady mohli lidi bavit i něčím jiným než samotnou hrou. Tak pokud si tady budete chtít zahrát, zase stačí jednoduchý pravidla. Stát se členem, což získáte na mém kanále. Jak se stanete členem, propojit si člena s Discordem. Celý návod na propojení člena s Discordem máte na Discordu. Jinak Discord se jmenuje Senior Sedlos. A tohle, když splníte a budete členit, tak se vám otevřou roomky s pravidlama, s kódem, se vším potřebným, abyste si tady na těch serverech s náma mohli zahrát. Jinak mějte se krásně, děkuju moc za sledování, za zhlídnutí, děkuju moc, strašně moc vás teď zase dal odběr asi 15-20 lidí za jedno jediný video, který jsem vydal na začátku, teď jsme si měli problémy s tím serverem, takže za to taky moc děkuju. No, uvidíme se u dalšího videjka nebo u nějakého streamu. Mějte se krásně a čau čau.